Muhammad Ali je i ve svých 67 letech stále legendou a nic na tom nezměnil ani fakt, že u něj lékaři v roce 1984 diagnostikovali Parkinsonovu chorobu. Boxer se s ní pere jako se soupeři v ringu a navíc nemyslí jen na sebe. V arizonském Phoenixu se i proto konala další z jeho Fight Nights, akcí, které pomáhají pacientům s Parkinsonem. Ceny za pomoc těmto lidem si večer převzali třeba plavec Michael Phelps, herec Forrest Whitaker nebo milionář Steve Rahr. Phelps přiznal, že to byl právě Muhammad Ali, kdo ho správně motivoval, aby na olympiádě v Pekingu schrábnul 8 medailí. Potkal jsem ho před 4 lety a on zdvihl nad hlavu sevřené pěsti a řekl, koukej, všechny ty medaile vyhrál. I bez medailí na krku se o zábavu na akci s chutí staral nestárnoucí rockový bard John Bon Jovi. A ani mu nevadilo, že nedostal žádnou cenu. Hlavně, že akce vydělává peníze. Za 14 let své existence připsala na boj s Parkinsonovou nemocí už 52 milionů dolarů.